Strana 48, cvičení 3. přečteme si zadání. Z paměti určete všechna přirozená čísla, která jsou řešením nerovnice. Aha. Takže z paměti, zase tak velký výpočty to nebudou. Určitě všechna přirozená čísla. Co jsou přirozená čísla? To jsou celá čísla větší jak nula, Takže nula tam nepatří. 1, dva, 3, 4 a tak dále, která jsou řešením nerovnice. Tak se podívám na tuhle nerovnici. 34 minus x je větší než 31. Takže budu dosazovat a hledat postupně od nejmenšího přirozeného čísla zda je řešením této nerovnice. Dosadím jedničku 34, minus 1, 33, jasný. To funguje, to je větší jak 31, dosazuji dvojku 34, minus 2, rovná se 32, to je větší, takže i dvojka 34, minus 3, 31, aha, to už není větší, takže jenom jednička, dvojka jsou řešením. Tak, tady přeskočím na B. X plus 20 je menší než 25, takže dosazuji zase od nejmenšího přirozeného čísla. Takže dávám jedničku. 1 plus 20, 21 je, to platí. Dvojka, 22, to také platí. Trojka, 23, to také platí. Čtyřka je menší, to taky platí. Pětka, pět plus 20 rovná se 25, tak to už ne. No, tak fajn, takže dosazujte do nerovnic přirozená čísla, nejlépe od jedničky. No a zjišťujte, je, zda jsou řešením ty nerovnice. Takže přerušte video a za chvíli si porovnáme řešení. Tak, jak vám to vyšlo? Podíváme se. Tak tady, já to mám dobře, tady bylo pět řešení, tady dvě, tady dokonce osm přirozených čísel je řešením této nervovnice, a tady devět. Tak to jsme si zkusili, tuhle tu stránku, a tady násobení dělení. Takže čtyřikrát dosazují přirozená čísla, od jedničky nahoru celá. Takže čtyřikrát jedna rovná se čtyři, to je. 4x2, 8, to taky je menší než 17. 4x3, 12. Tak to taky. 4x4, 4, 16, to taky, ale 5x4, 20, to už je větší, takže tady ne. Jak to bude tady? Tak, jedničku dvě děleno 1 uh, rovná se 2. No, to je větší, takže jednička je platná, ale kdybych sem dosadil dvojku, dvě dělen v to je jedna a to teda už není. Takže tady je jedno řešení. Tak a jsou tady ještě další nerovnice, se kterými si poradíte vy. Takže zase na chvíli přerušte video, vyhledejte řešení a zase si potom porovnáme ta svá řešení. Tak, bez vás. Díváme se na řešení. Tady, tady byla tři, dvě, tady pouze jedna. Tady byly dvě čísla, dvě přirozená čísla řešením a tady pouze jedna. Tak, seznámili jsme se s nerovnicemi. Docela zajímavé, že jo?